Vedro. Takže jsme kousek pod Krkavcem a jdeme se podívat na triál, na single triál, který tady za ty léta někdo vytvořil. No a uvidíme, jaký to bude. To nožičky nějak neberou. Tak jdeš? Jsou to bývalé kaolinové doly a skrývky tady uskladněný v lese, což je opravdu zajímavý terén. Je. Tak to nevím. Chceš si to sjet? Jo. První velký kopec. Já to vzdávám, protože bohužel mi chybí trénink. Hezký. To je úplně jiný. Ty krávo. Jau, stromy. Děkuju pěkně. Já mám spíš jiný problém, já si zavázím kolenama, ty. Byl debil. Jo. Jo. Já
Ty vole. Ty vole. Pazazi. A došla baterka.